Ty, zjistila jsi něco o tom sloním mláděti? Ahoj Leo, ten slon, kterého jsi našel, je slon indický. Největší suchozemské zvíře v Ázii. I když jsou menší než slon africký, mohou dorůst do výšky dokonce až 3 metrů. Páni, to jsou obři. Sloni mají dlouhé nosy, takzvané choboty. Chobot používají stejně jako my ruce. Choboty se zdraví, jako když si my třeseme rukou. A zvedají těžké předměty, jako třeba stromy. Těžké jako stromy? Páni, sloní chobot je ale silný. Viděli jsme, jak si mládě utrhlo chobotem trs trávy. To proto, že potřebují hodně potravy. Živí se různými druhy trávy, malými rostlinami, keři, ovocem, větvičkami, kůrou stromů a kořínky. A kde slon indický žije? Slona indického najdeme v nížinných lesích a lučinách v Indii, Číně a jeho východní Asii. Sluně musí mít hlad. Měli bychom ho vrátit mamince. Přidejte se k nám. Skvělý nápad, Leo. Uvidíme se dole.